Ginny Weasleyová si prošla jednou z největších proměn, které jsme v Harry Potterovi viděli. Jak se ale z malé čarodějky stala mocná kouzelnice a profesionální hráčka fanfrpálu? A jaké bylo Ginnyno dětství? Na to všechno se zaměříme v dnešním videu, tak nezapomeňte na like a jdeme na to. Ginny se narodila Arthurovi a Molly Weasleyovým 11. srpna 1981 jako jejich sedmé dítě a jako první dívka po dlouhé době. Na rozdíl od bratrů Billa, Charlieho, Percyho, Freda, George a Rona měla o něco klidnější rané dětství. Sice probíhala první kouzelnická válka a strýcové dětí Weasleyových a sourozenci Molly, Gideon a Fabian Prevetovi byli zavražděni během souboje se smrtijedy vedenými Antonínem Dolohovem, ale Ginny prakticky zažila jen konec této války, a to včetně Voldemortovy porážky při útoku na Potterovi 31. října 1981. Když chtěl zabít, nikdo to nepřežil. Ginny vyrůstala v Doupěti na okraji Viderníku svatého Drába u Devonu v Anglii. Většina jejich bratrů byli hráči fanfrpálu a tak si i Ginny vybudovala vztah k tomuto kouzelnickému sportu. Sourozenci Ginny ale nedovolili, aby hrála s nimi, a tak začala od 6 let lézt do přístřešku, ve kterém byla schovaná košťata, a potají na nich létala. Nikdy nikdo nechytil a bratři to zjistili až po 8 letech, kdy to Hermiona Grangerová zmínila Fredovi a Georgeovi. Už se ale přesuneme k bradavické škole čar a kouzel, kam se Ginny podle svých slov těšila už od doby, co do ní nastoupil její nejstarší bratr Bill. V té době jí byl teprve rok a tak je možné, že Ginny toto tvrzení lehce nadsadila. Stejně jako kouzelnická škola ji ale okouzlil i Harry Potter, a když Weasleyovi navštívil, tak Ginny okamžitě zčervenala a odběhla k sobě do pokoje. Ahoj. 1. září 1991 se Ginny vypravila se svými sourozenci na nástupiště 9 a 3 čtvrtě na nádraží King's Cross v Londýně. Rona čekal první bradavický ročník, ve kterém měl být i Harry Potter. Když Ginny zjistila, že Harry je ve vlaku, tak se na ní chtěla jít podívat, ale to Molly odmítla. Kromě toho také Ginny prosila mamku, jestli by nemohla jít do Bradavic už teď, což ale kvůli jejímu věku nešlo. Fred a George ale slíbili, že jí budou posílat spoustu sov a k dopisům přidají dokonce i záchodové prkénko. Malá Ginny tak nakonec jen mávala spěšnému vlaku a vrátila se do Viderníku svatého Drába. Na konci školního roku pak na své sourozence zase čekala na nástupišti 9 a 3 čtvrtě a stejně jako před 10 měsíci byla nadšená z Harryho, který spěšným vlakem také přijel. A jestli jsi nervózní, radši se na to rozběhni. Nejsem. Ginny se po setkání do Harryho zamilovala a mluvila o něm celé léto. Poté, co k ním dokonce přijel od Dursleyových s Ronem, Fredem a Georgem, začala být hodně ostýchavá, a když zjistila, že Harry sedí nečekaně u nich u snídaně, tak překvapená utekla k sobě do pokoje. Když pak Harry procházel kolem Kronovi, tak si nenechala ujít příležitost a koukla se na něj. Pokud se po zbytek prázdnin Harry pohyboval okolo Ginny, tak byla nešikovná a převrhávala věci vždy, když Harry vešel do stejné místnosti. V den, kdy dorazily dopisy z Bradavic, se Ginny povedlo převrhnout mísu s ovesnou kaší a na otázku od Harryho o tom, jestli pojede do Bradavic, odpověděla kromě kývnutí tím, že dala svoje lokty do máselničky. Ginny se spolu s Harrym a sourozenci vydala i do Příčné ulice, kde potřebovala sehnat své školní potřeby. Většina z nich ale musela být z druhé ruky, protože Weasleyovi na tom nebyli finančně nejlépe. Ginny ale odešla z krucánků a kaňourů se všemi novými knihami Zlatoslava Lockharta, které dostala od Harryho, který je nechtěně obdržel při focení do denního věžce. Chvíli po darování učebnice objevil i Draco, který začal urážet Harryho. Ginny se ho ale zastala a zanedlouho poté se objevil jeho otec Lucius, který si neodpustil poznámky na Ginnyno starší vybavení a také odsoudil to, jak se Weasleyovi spojovali s mudlovskými rodiči Hermiony a se všemi mudlorozenými kouzelníky. Při tomto rozhovoru se mu také povedlo strčit do úvodu přeměňování, který měla Ginny z druhé ruky, deník Toma Redla. Kvůli tomu pak byla málem zavřená škola a téměř zemřelo pár studentů. Myslel jsem, že hlouběji už klesnout nemůžete. Po Příčné ulici ale už čekal na mladé kouzelníky Bradavický expres. 1. září 1992 se tak Ginny vydala poprvé do Bradavic a byla zařazena moudrým kloboukem, stejně jako všichni její sourozenci, do Nebelvíru. Mezi učebnicemi ale objevila deník Toma Redla, do kterého začala psát. Udivená, že jí knížka odepisuje, Ginny svěřovala knížce svá tajemství, takže se Voldemortova vzpomínka dozvěděla například o tom, že si z ní bratři utahují, že má všechno téměř z druhé ruky a že se jí líbí Harry Potter, který ale nikdy nebude její lásku opětovat. Alespoň jednou v průběhu roku také šla Ginny k Hagridově boudě, kde doufala, že uvidí Harryho. Jak se ale o všech strastech Tom dozvídal, tak začala být Ginny víc a víc zranitelná a vzpomínka z deníku tak začala ovládat malou čarodějku. To všechno já, ale přísahám, já nechtěla. Rado mě donutil. V říjnu začínalo na Ginny být vidět, že ji Tom ovlivňuje, ale její bledost se ztratila mezi spoustou jiných zimních nachlazení, které měli studenti. I přesto ale Percy Ginny nutil, aby si bral života budič. Ten by sice pomohl proti nachlazení, ale nad Lordem Voldemortem neměl žádnou sílu.
Do 31. října se Tomovi podařilo ovládnout džiny úplně a využil jí k otevření tajemné komnaty. Byl tak vypuštěn Bazilišek, který dokáže jediným pohledem kohokoliv zabít. První oběť ale měla štěstí, protože paní Norrisová uviděla oči Baziliška jen v odrazu ve vodě, takže skameněla a nezemřela. Kočku džiny po jejím skamenění pověsila na zeď a připsala k ní výhružnou zprávu. Tajemná komnata je otevřena. Nepřátelé dědice, pozor. Po útoku byla Ginny vyděšená, což její sourozenci odůvodňovali tím, že má ráda kočky a skameněla paní Norrisová. Tajemná komnata byla ale zanedlouho otevřena ještě dvakrát. Oběti měli tentokrát také štěstí. Colin Creevy viděl hada přes svůj foťák a Justin Finch Fletchley zase přes skoro bezhlavého Nika. Ginny byla rozrušená, což bylo ale zase odůvodněno tím, že vedle Colina seděla na kouzelných formulích a také se bála, aby nebyl Ron vyloučen. Fred a George se jí pokoušeli rozveselit, ale nezvolili nejšťastnější cestu, protože si nechávali nadup srst nebo naskákat nežity a vyskakovali pak před Ginny spoza soch. To skončilo, až když jim Percy vyhrožoval, že o tom napíše mamince. Ginny se vším svěřila deníku a myslela si, že blázní. Budila se totiž s kohoutím peřím na svých hábitech a nepamatovala si, kde byla v době všech útoků. Začínala si dokonce i myslet, že za útoky stojí ona a to se podepsalo kromě jejího psychického zdraví i na vzhledu. Ginny psala po stěnách výhružné vzkazy. Ale proč? Poručil jsem jí to. Spolu s bratry pak Ginny zůstala přes Vánoce v Bradavicích a po několika týdnech začala podezřívat deník. Toho se tak chtěla zbavit a tak ho zkusila spláchnout na dívčích záchodech ve druhém patře. 14. února pak Ginny využila trpaslíků, které zařídil Zlatoslav Lockhart a rozhodla se poslat Harrymu valentýnku. Když šla ale hradem, tak potkala na chodbě Harryho a trpaslíka, který trval na tom, že mu vzkaz musí teď a tady předat. Před přednášením ale Harrymu roztrhnul batoh a vypadla z něj řada učebnic, mezi kterými byl i deník Toma Redla. Aby toho ale nebylo málo, tak Draco oznámil, že valentýnku poslala Harrymu právě ona a tak Ginny zmizela do učebny. Bála se ale toho, že Harry odhalí její tajemství, které zapsala do deníku a proto pronikla do chlapecké ložnice, kde prohledala Harryho věci a vzala si Redlův deník zpět. Tom jí ale znovu posednul, komnata byla otevřena a tentokrát skamenila Hermiona a Penelopa Clearwaterová. Ginin pocit přímo po této události jsme se nedozvěděli, ale můžeme předpokládat, že byla ještě víc rozhozená než při předchozích neštěstích. Ginny se proto také rozhodla, že řekne Harrymu a Ronovi, co se celou dobu děje, ale nemohla se sebe dostat správná slova a byla vyrušena Persim. Mezitím si Tom Riddle vytvořil plán, jak se zmocnit Harryho a zabít ho, protože zjistil, co tento mladý kouzelník udělal jeho staršímu já. Voldemort tak naposledy posedl Ginny, kterou donutil napsat svá poslední slova na zeď Bradavického hradu a vstoupit do tajemné komnaty. Mladá čarodějka svěřila deníku tolik ze sebe, že se nedokázala ubránit Voldemortovu vlivu a tak zůstala ležet na zemi v komnatě a poslední, co uviděla, byl Tom Riddle, který vyšel z deníku. Nebyl to ale pouhý zjev, to měl tělo a čím více Ginny slábla, tím více on sílil. Za pár minut bude Ginny Weasleyová mrtvá a já přestanu být vzpomínkou. Lord Voldemort se vrátí. Ginny se nakonec probudila a zjistila, že podle Tomova očekávání Harry přišel do komnaty ji zachránit. Co už ale Voldemort tolik neodhadl, bylo to, že Harry deník zničí a tak nechá zmizet i jeho. Ginny Harrymu řekla, co se stalo a byla si jistá, že bude vyloučena. To se ale nestalo, protože poté, co se s pomocí Foxe dostali z komnaty, Brumbál Ginny nevinil z ničeho, protože podle jeho slov se nechala Voldemortem ošálit i řada starších a zkušenějších kouzelníků. Ginny se po setkání se svými rodiči vydala na ošetřovnu, kde dostala horkou čokoládu. Po tomto traumatu už ale Ginny čekal klidný konec školního roku. Za odměnu. Škola zrušila všechny zkoušky. Při odjezdu Bradavickým expresem si tak ještě stihla s ostatními zahrát Řachavého Petra a před rozloučením na nástupišti 9¾ řekla ostatním o Persim a Penelope Clearwaterové, které zastihla, když se líbali v prázdné učebně. Líbilo se vám video a chtěli byste další díl? Napište do komentáře Ginny a nezapomeňte na odběr, aby vám pokračování neuniklo.